Ladíte rádio Bonton, tohle to byla PH a jejich zpomala. Já tady mám ústřední hlas, vlastně ex-hlas už kapely PH, Katarínu Knechtovou. Ahoj Káťo, ještě jednou tě tady u nás vítám. Oh, pardon, já jsem dobré ránko, ještě raz. Ano, dobré ráno, prosím tě, bavili jsme se tady o tvojí nové desce Zodiak, je to tvůj debut, takže ty jsi si určitě užívala to natáčení. Hlavně ty jsi to natáčela prostě s neuvěřitelnýma lidma. Ty lidi byli mezinárodního původu, byli to Angličani, tak prosím tě, kdo všechno tam byl, jak jsi se k ním dostala, jaký to bylo, jaká byla ta spolupráce? Tak představ si, že vlastně nahrala jsem demo nahrávky s chlapcami v Prešove, v Košicách štúdiu. A poslala som v angličtine naspievané veci anglickým producentom, piatim. Z toho traja odpísali. A nakoniec z toho užšieho výberu vyšiel jeden, ktorý si hovorí Head. Aha. A ten bol ochotný, keďže rád spoznáva kultúry rôzne, a tak prísť aj do Čech alebo na Slovensko. Takže nakoniec sa vybralo štúdio nahrávacie podľa vlastne jeho predstav, kde sme potom ten album točili. No a keďže som opustila kapelu a tí hudobníci ešte neboli jasní, tak som povedala, dobre, pán producent, mám vás, ale nemám hudobníkov. Takže pomohol mi s tým, že teda dotiahol svojho najlepšieho kamaráta, bubeníka Roba Ellisa, ktorý hral s PJ Harvey, a gitaristku Charlotte Hatterley, ktorá hrala v kapele Ash. No a tak sme to proste spolu muzikantsky zvládli. No takže perfektní. Ostatně, jak vůbec to všechno zní, to už si budeme moc, nebo to už vlastně můžeme slyšet v tom singlu, který v rádích už rotuje. Jasně, ten název já nemám moc ráda. Takže k tomu ne. Každopádně teda spolupráci si pochvaluješ. Head, to je docela známý jméno. Je to známý producent, který spolupracoval taky třeba právě s tím už zmiňovaným PJ Harvim, že jo, nebo taky s kapelou Massive Attack, je to tak. Ano. Takže to mám taky dobrý informace. Takže já si myslím, že vůbec ještě, jakým směrem jste hodili to album? Jako PH byla taková poproková, že jo? Mm-hmm. Teď už... Jako stále jsou to moje písně a je tam můj hlas, ale já jsem rozhodně chtěla, aby ten album byl gitarovější, upřímnější a taky ráznější. A hlavně takisto je velmi pestrý, takže... Takže prostě každý tak... si tam najde něco... Určitě já si myslím. Svýho. Mm-hmm. Navíc je to intimní spověď Kataríny Knechtové, že jo? Ano, je tam v podstatě zachtěné ty posledné dva roky, v kterých jsem žila, takže... Takže pro takového voajera senzační příležitost. Za chviličku další povídání s Katkou Knechtovou na Bontonu. Rádio Bonton uvádí. Na Bontonu Katy Perry, ale co je důležitější, máme tady s sebou Katarínu Knechtovou, respektive u nás nemáme jí s sebou. Káťo, takže krásné dopoledne, teď ti přeju. Trávíme tady spolu takovou už hodinku, viď, vlastně povídáme si, probrali jsme tvoji novou desku, probrali jsme i tu tvoji minulost, tak nějak, prosím tě, ale co do budoucna? Teď máš teda ten svůj debut, máš nějaký sny a další plány, který bys si tak jako chtěla uskutečnit, ať už se to týká muziky nebo netýká, to no, je prostě... No určitě. Teraz skladám kapelu vlastne, aby sme tú muziku mohli hrať teda aj naživo. A hrozne ráda by som si zahrala možno niekde v zahraničí, keďže mám toho producenta, tak sa chystám tie piesne naspievať aj v angličtine, a to je taká ďalšia meta. Takže je třeba možnosť, že vydáš niekdy Zodiaka v angličtine? Áno, určite by som chcela, ale tak to je proste možno zahrať si niekde vonku na nejakom dobrom festivale, nebo nejakých slovensko-českých uzavretej spoločnosti niekde vonku, vieš, ako to väčšinou. Prorazit mantinely aj. A tak no, skúsi to aspoň. No, a potom ísť na dovolenku, to by bolo super. Taky si to už, asi si teď měla docela perný chvíle, co třeba na to říká tvoje rodina, když ty teď asi podle mě, teda já nevím, máš tady právě tu novou desku, propagace nový desky a vůbec takový ty věci, nahrávání tady bylo, tak jako co rodina, co třeba přítel, jak se na to tváří? Oni jsou zvyknutý na to, ti povím pravdu. Jsou zvyklí, takže no. Prostě... Když si doma, když doma moc dlouho, tak říká, hele, mazej zase natáčet. Oni už prostě, keď som dlhšie doma, tak se skôr čudujú, takže oni sú zvyknutí na to, že ja vedím taký cigánsky život, vieš. Až takhle. No. Dobrý, hele, prosím tě, takže... Jinak ještě vlastně, to už si tady taky zmínila, když jsme si povídali jako mimo éter, že ty jsi tady vystupovala, když bylo nějakých 15 let asi, tak si začínala zpívat s kapelou EMT Smile. Ano. Takže ty vlastně si celý to svý dospívání, kdy ostatní holky prostě paří někde a užívají si taky to mládí, tak ty si fakt užila koncerty a zpívala si a cvičila si a tak. Nechybí ti, nepřipadá ti, že ti třeba něco uteklo? Stane sa ti, že zistíš, že si zostarala trošku rýchlejšie. To je pravda. Ale nelituješ asi toho, co teď prostě máš. V konečnom dôsledku nie, ale vtedy ma to strašne štvalo. Keď kamarátke ukazovali fotky z dovoleník a z ciest a
A já jsem prosím byla zavretá celé leto, no tak... Ani fotky. Ani fotky neměl. To už vyšlo jako normálně, takže. Jasně, ale tak teď sklízíš plody, já si myslím, že jsi úspěšná, že se ti daří. Jasné, je to v podstatě můj život, takže to už, už to neřeším v této chvíli. Krása, Káťo, já ti každopádně přeju, aby se ti dařilo i nadále. Aby ti všechno vycházelo. Ďakujem, ďakujem. A aby si stále rostla do krásy, si to ještě víc. Ďakujem. Takže já ti děkuju za to, že se mezi nás přišla, mě se moc hezky. A doufám, že se zase někdy uslyšíme. Majte se aj vy krásně.